Strana 49, cvičení 3. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které nerovnosti platí. Tak, jak to mám rozhodnout? No samozřejmě asi počítáním. No, takže 12 krát tohle je 11, takže 10 krát 11 to máme 110 plus 2 krát 11 to je 22, to máme, takže 132 má být větší nebo rovno 1200 děleno 10, to je 120. Jo, tak tohle to platí. Tak jdeme dál, 970 minus 3 x 20 závorka má přednost, tak to je 60, 970 minus 60 je 910, má být menší nebo rovno 6 x, aha, a to je 160, takže 6 x 100 to máme 600 a 6 x 60 to je 360, tak to je 9. 960, 960 větší nebo rovno. Jo, tak to platí taky. A teďka 280 děleno 16 minus 6, to je 10, takže to je 28. Dělíme 10, 1, 0. Pryč, 28 je menší než 100 minus 8 krát 8 je 64, takže to je 40, 36. 36 a to je co? To je také pravda, takže tady z toho prvního sloupečku je pravdivé všechno dle mého názoru. No tak teď si přerušte video, no a zkuste B a C sami, tak se dejte do práce. Tak hotovo, bez vás. 300 minus 3 x 20, 60, tak to je 240. Má být větší nebo rovno 240, ale pozor, tady je ještě násobení 90, tak to ani nebudu počítat, tohle to je nesmysl. Rovno by bylo ale stále větší, než tenhle ten výsledek to nebude.

A jedeme dál. 4800 minus 5 x 60. Kolik to je? 5 x nula k tomu. To je 300, takže to je 450. Uh, ne, 4500. Tak, ještě jednou, radši pomalej, minus 300, 4500. Tak, a tady je menší nebo rovno 7 x 1000. Ano, takže to je 7000. Jo, takže to tam dáme křížek také. No a jak jste udělali? Jo, tady je násobení, tady je očítání, takže násobení má přednost 200 minus 2, to je 198, má být větší nebo rovno, takže to platí. Ale tady nám přibyla závorka, takže já nejdřív tu závorku, to je 8 a 20 x 8, 2 x 8, 16 0 k tomu, no, takže 160 není větší než rov, nebo rovnost 198. A jak je to tady? No, takže tady musíme počítat zleva, protože to jsou násobení a dělení, takže to je 200, to je 100 a to není větší než to. Takže ani tohle není pravda. Si myslím. Tak. A jak to tady svítím zeleně, všude a tam, kde jsem to nechtěl počítat. No, tady jsem to nechtěl počítat, ano, 21 600, jo, a tady jsem to napsal dobře, a tady, fuj, nesplet jsem se, tam jsem místo 500 začal říkat 50. Je dobré se někdy zastavit, i když mě to šlo rychle, a počítat trošku pomalej. No, tak zase další příklady na nerovnosti vypočítali, tak to jsem rád.